Hello there, tady Lorenz Gamer a vítám vás u dalšího dílu z naší oblíbené hry Subnautica. Pro ty z vás, co se koukali na záznam ze streamu, který proběhl ve středu na Twitchi Game Roomu, který je v podkazu, který je v popisku každého videa by měl být a je nás samozřejmě v informacích na hlavně na kanále. Tak jsme začali všechny suroviny na stavu základny. Jedna se to teďka viděli vypnout. Tak. To nejsou ty suroviny, které hledáte. A já si to dal do svého bodu. Vytvořím si tady titan mezi tím. A vytvořil jsem si bojku. Tady ve výboru, v nástrojích. Ve vybavení. Tady bojka. Jak nekomplet. OK, tady nekompletní plán. Zajímavý. Tady nekompletní plány. A je, co? Dobře. Tamhle jí máte, jo, tam je ta bojka. Vidíte, základna jedna. Jsem tady byl půl hodiny, OK. Dobře. Já si tady vezmu teda hodně věcí do svého inventáře. Okay, doufám, že ne. Chce, že si tady vezmeme tak třeba naše oblíbené rybičky. Tady nesmí se žít. Tady mám jechýřovce, který bych si chtěl využít na to. Na nějakou tu práci. Nějakou tu vodu nouzovou. Tak super. Tam mě chytřice tady nechám jako notovku. Vzadek muskej jako nevím, ale tady to jsou takové chujovinky a vajíčka, pro který se můžu vrátit. Jedno tady mám, plochý koda můžu dát háje. Máme tady opět naši oblíbenou značivku. Se podívat, jak tady vypadá, krásně tím odpíkuje textury, jak se švajku. A základné tam je naším směrem. Je to nějakých 700 metrů, je to kousíček. Energie na 11%. To je dobré. Až to bude úplně zrychlý, já vypnu to světlo, který to nepotřebu. Bude na, až to bude úplně cípit, tak vyměňuji baterku. Baterky nejsou zase tak problém, mám tady ještě, mám tady jedno a dají si vytvořit jednu, už jedna měď a jedna houba. Tam stihnu dojet a doufám, že tam stihnu dojet, dokud nezapadne slunce. No, to bude o hubu. Takže to tady přestali ten biom hezký. A základnu jsme na základnu jsem postavil tam. Nej, prosím vás, není to kompletní základna, abyste si nemysleli, že jsem vás nechtěl připravit. Je to základní, prostě placka s jedním nebo dvěma, tak nevím, jak jsem to udělal, s trubkama. A průlezem. V tom streamu to není, je to na konci streamu, kde mě vypadlo z nějakého důvodu internet. Z nějakého důvodu vypadl internet a už prostě nevím, jak se to... A tak jsem to prostě myslel, že to stále streamuju a zjistil jsem, že to nestreamuju. Takže vítám vás, základna jedna. Tady funguje na solární panel, který za chvilku chcípne, protože bude tma, vlastně jako náš speeder. Je to pár takových základních trubek, jako na podstavci. Na tomto podstavečku. Tady je ta bojka. Tak a vlezem se vnitř. Energie je plná, máme tady už skřínky, které jsou jedna prázdná, tady je titán. A orečka, tam už jsem si dal olovo, který mi zbylo z hledání. A tady do titanu si dáme ten titan, co jsme si přitáhli, to je jasný. Jasně ne. Myslím, titanové ingoty. A jako do oreček si dáme křemeny, měď, sůl, sklo. Počkej, protože jsem tam do baterku. A tohleto tady je orečko, tohle orečko. Můžeme si něco vycraftit, můžeme si vycraftit energetický článek, to je mi namáhlo, to je namáhlo, no. Pečený dlo, pečená zašukan, ne? A uděláme si bumerang do jednoho.
Na světlici. Ach, ty mi jsou teďka na hovno. Máme teďka tmu. To je dokonalý, ale už máme energii, což je důležitý. Vidíte, to je prostě celý tady ta základní trubka, co jsem tady postavil. To bylo nějakých 10 kousků, ty tady ono jeden. Já to asi můžu podívat. Ten dopravský konstruktor, proto ten speeder teďka potřebovat nebudem. Vidíte, 3 titany. Co to sakra? Jo, piraně. Já se jsem úplně zapnul tady, že jo. Mně se to tady právě lidi kvůli tam kvůli těm lítajícím ostrovkům. Úplně jméno úplně teďka tady jsou ty mrachy kousavý. Kousat. Jak svítí v zóně. Takže jo. Tady skoro mám dokončenou monitorací míst, no. Vysvětšovka ta těžká se na ně, to bude muset najít tam místo pěkný, tam se vydáme asi tuhle, nebo příští epizodu. Tady se to chtěl napojit. Tak. Integrita zvýšená. Lithium, ok. Já se to tady 40, já se to. Já akorát si půjdu dovnitř pro věci. Tak, si půjdu pro to sklo, co jsem tady podhodil. A pro titan. A proč jsem tolik scháněl to olovo? Protože mám tady tu poděláno desíčku. Tak, tohle jsem přesně chtěl udělat. Cože? Ale no. Prý nám tady teče voda. Lithium, to jako kde mám sebrat? Olovo. Dokonalý. Hull integrity restored. Draining systems initiated. Olovo. Hodně olovo. Krát 27, což je. 29. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Stále přihraje, kdybych našel někde lithium. Si zjistím, kdo se nachází tý lithium. A dobrá, už mi to nepíše. Sklo není? Není sklo? Tak vyrobíme. Půjdeme na křišťálem asi. Tak. Počkej, tady to. Dobře, ale já si tady tohle tam. Tu chodbu. Ha, ha, ha.
Zrovna vrak Aurory. Máme co je nepotřeba vykrvný hry v Jirku. Titanium, no. To je bomba sečky. Totiž tohle to tady bude druhý patro. Tam bude pozorovatelna, jenom. Dobře. Dobře, dobře. A tak koukám, že tady byly menší zaseky. Aha, to je to vím jednodušší. Tak, snížíme trošku. Tak, říkám menší záseky. Za to jsem mluv. Na co čumíš ty mrchá kousová? A to je krásný už mít takhle jako domov. Sklo dvakrát a titán, to je bez problému. Už nebudu muset nosit ryby fakt po ruce. Kvarc, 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 kvarc. Doděláme si ještě baterku v tom kluzáku. Já ji viděl. A ty křížel, dokonale. Kdyby sůl. Já, tam je govdu. Pískavcový výčinek, lze vyvazka, no. Tak se ukáž, co je to co. Pískavcový výčinek, z toho vám mění stříbra zlata. Stříbra. Zlato, ale. To je jeden. Wow, to je krása. Tady svítí. A kdyby se to zase sbírat, to by bylo nádherný. To bylo jedovatý. A to bylo jedovatý a hodně. Lvde. Tady je to zlá jeskyně s kytkama. Jo, to jsou... Místní hr, to je živý. Nebyly detekovaný pod... Malé ryby, vyhnout se. A Ivana. YouTube. Zzzz. Na to bacha. Kopr. A lovo. Má vždycky vidíče. Maskrujeme se. Infikováno. Hele, mám pionka. Co to je? Vejce. Modrý? Modrý vej... O tom nic ne. Modrý vejce mi fakt drogy, se říká. Ok. Nasor. Dobrdele. No jo, porád. Dám ty keci mi štvu, že nejdou vypnout. To 100 metrů nahoru jsem vyplal fakticky si po každý. Proto já jsem si to dělal takhle v tom kaněku, protože tady jsou ty horečka, se tady pro respawn. Silver. No super. Další modrý vajíčko. Jsou hezky tady ty. Sůl, to mi kovnu. Žralok, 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 žralok! Nech mě na pokoji, ty retarde. You wanna try to eat me? Tě on si hraje s tím. S plavákama. Napadl takový experiment, co to když dáme plaváky na základnu, zvednej to. A nedá se fungovat, nebo? Captain.
all systems online. What's up? A to je trapárna, že prostě na jedno sklo potřebujete dva. A co je titan? Já, dokonalý. Já jsem bordelář ve sobnou tyčce. Vejce, vejce. Naši. A nežrat. A voda. Voda. Měkký hřovci, kde jste? Ah, loot. Stane, tady dva řezačka. Titan. Ten se mi zrovna hodí. Kampej šerát. Titan. My jsme se mohli podívat do Hordy tak někdy, co? Ať... Co? Při naleziště soli tohleto? Mají v sabrotice tolik soli? Teď se nevyužívá v podstatě na nic. Fragment Seamotu. Oh shit. 170 metrů. To nedám. Vůbec neobývá. Hodně titanu je potřeba teda. Ty vole, ty titanu jak na stranu. Dobře. Konstruktor. Odvak. Já zahod. Tady jsem se z toho komandy. Já tady Já jsem... Jediný teda... Proč je na tohle křemený? Akorký duplikátor. Rekorský fabrikátor. Tak ten nechá tady napít. To je velký. A když se to tady nevejde? Oh no! Jde teda to? What the fuck? Co to bylo za zásek?
Moment. Na tohle jsou ty podělané hadičky. Trubka. To je na dýchání. To je šikovný. Ale z toho jsem to netržil. Tak já to tady teďka střihnu a posadám si o tu vodu. Tak, jsem tady zpátky. Už mám vodu. A dal jsem si trošku víc. Já si tady na ní udělám speciální skřínku. Přesně řečeno, vykrastím si tady na tu speciální skřínku. Si chytit nějaký unadlívání 5. Třeba na svatou vodu se takhle budu givovat, protože to je strašný problém s abrotice. Spotřeba vody na to, že jste na podvodu, je strašná. Já třeba osobně rád plavu a takhle pod, takhle ve vodě chlastat potřebu nemám. Vidíte, třeba jsem tady uprval kousíček, před minutou jsem se napil a už tady mám zase 96 pryč. Taková šikovná věc, co jsem zjistil, jsou ty fakt ty vodní trubky. Ze dvou titanů si chtěl 5 trubiček a to je boží. To jsem posral. A je možná ne, protože... Já si to povedu v tomto. Jo, já jsem genius. Sledujte, vy takhle máte tu drobku a prostě to takhle. No. Napojíte. Proč si kontrolujete a... No, nechnete se. Posraná ryba. Vedle mě krouží, to jsou... Na srdci. Já je zabil. Vypadá trošku rotor. Vadě. Ale to šikovné, vidíte, můžete se prostě v klidlu nádechnout pod vodou. Aspoň kousek, já si to tam třeba sem takhle na kraj. Abych sem si prostě vždycky musel jíst. Jak to tam srčí to voda? Zda, co? Vzduch. Tohle to zlá hezky, ne? Nechcem sem do tyho. Oh, hi, Mark. Vady. To budou ty foliňáci určitě. Ale já se co nejrychleji si dostat na jedno z důležitých míst, možná víte kam chci. Protože tam je více účel a místnost a takový hezký věci. Co to je za hajzlíka svítivýho? Co to je za hajzlíka malýho? Světluška. To je hnusný! Sýň. Ono to přežilo. Volovo.
30 sekund kyslíku, jsou moje trubky. Víte, už bych musel dozávku nějaký kosek, abych si prostě... Abych si prostě přišel tam a dolů a takhle bych se nadechnul. Jako jo, není to úplně to hny. Ticho buď. Jako není, prostě není to takový účinný, jako kdyby si vlez na sekundu dovnitř a zase vylez. Ale, představte si, my to tady prostě dáme dole a prostě si tam dopal, tady si zase hnedka zpátky. Víte, že se nezdržel tady, já to pak konečuji, to tady si vstále rozbil. Zlata. Olovo. Sůj. Bioreaktor! Simut? Vaze 3 Simut. Nice. Bioreaktor complete! New blueprint acquired. Tohle to chci! A nemusím chytat ryby. Kovy, víš, to takový obrovský, co? Simot, kompletní. A jo, ale do hajzlu. Simot. Nice. Už mi o čem bude příští díl. Já se možná nedožiju. Fuj! To bylo hrozný. Dobře, takže to byl Kylo Ren's Gamerba. Já vám děkuju, že máte takovou podporu tady k ty sobranutice, že se na to rádi koukáte. Takže uvidíme se dalšího videa. Nazdar!